Tak, pan Odvárka tady je. Jste v pořádku, prosím vás? To mě těší. Já jsem v těch zprávách, které všichni víme, jsou dost hrozný, ale našel jsem takovou jednu pozitivní, tak jsem si říkal, že to bych tady mohl ukázat, protože se mi zdá docela dobrá. A to je, jak jdou dvě ukrajinské holčičky v Itálii do školy. Je to tam, je. Vaj, vaj, intrate. To je docela hezký, že takhle přivítají. A je to takový příklad v podstatě, co se snaží dělat celá Evropa, tak to v celém tom smradlavém světě agrese je těch sympatických momentů naštěstí zatím docela dost. Rozhodně lepší, než když jsme dva dny strávili diskuzí nad maržema nafty a benzínu. Tak, to by bylo všechno.